How are your Czech listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Muž a žena spolu mluví. Neformální rozhovor. Kolik hodin začíná pohovor? Jak jde hledání práce? Dobře. Vlastně zítra mám jeden pohovor. Vážně? Neskočíme potom na kafe? Jasně. Ale pohovor začíná v 7, takže bude docela pozdě. A co jít na kafe před pohovorem? To zní dobře. Setkáme se ve 4. Kolik hodin začíná pohovor? Muž a žena spolu mluví. Neformální rozhovor. Kolik hodin začíná pohovor? Jak jde hledání práce? Dobře. Vlastně zítra mám jeden pohovor. Vážně? Neskočíme potom na kafe? Jasně. Ale pohovor začíná v 7, takže bude docela pozdě. A co jít na kafe před pohovorem? To zní dobře. Setkáme se ve 4. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.